pořádně otevřít a můžete vrtat, plombovat, trhat a zuby zpátky do pusy dát. Chci si na zubaře hrát. Jak vzrušující to může být? Chci svůj Play-Doh mít. Hrací sada Play-Doh Zubas. Hledej ve všech dobrých prodejnách hraček. S kým máš dneska chuť si hrát? S robotničkou Play-Doh. Tvůj chapadlový kamarád je měkký, tvárný akorát. Formuj, lisuj, načkej, tak. Vymodeluj celou pláž. S kým máš dneska chuť si hrát?